Ahoj, vítejte u dalšího videa. Dneska vám ukážu, co jsem dostala k Vánocům. Jsem na to možná už trochu stará, asi jo, ale já nevím, baví mě to, takže vám to prostě ukážu. A pořád se stojím za tím, že je to dobrá inspirace na dárky třeba na příští rok pro nějaký lidi. Jdeme na to. Mám tu plnou tašku dárků, co jsem dostala, takže to budu tahat tak nějak postupně a všechno vám ukážu. Jako první tu mám formu na mafiny. Já jsem si ji přála, protože jak jsem se dívala na dvě socky, tak jsem měla prostě hroznou chuť píct nějaký cupcakey, muffiny a tak. Nevím, prostě to takový fajn, akorát jsem na to nikdy neměla formu, takže teď už ji konečně mám a doufám, že ji hned nezašpiním. Takže se moc těším, až něco budu píct. Jako další tu máme šálu. Chtěla jsem šálu neutrální barvy, takže tu mám tohle. A je pohodlná, hlavně to není ten kousavý materiál, který nesnáším, takže jsem ráda, že mám jako dobrou pohodlnou šálu a je taková fajn a hezky voní. Takže tu máme šálu a k tomu moje máma si všimla, že nemám rukavice a strašně mi za to vynadala, takže jsem dostala rukavice. A tyhle jsou jako pěkný, přijde jako fajn a mají na prstu tady takovou věc, abych s tím mohla ovládat telefon. A už jsem to zkoušela, ale ovládá se to s tím trochu hůř, trochu hodně hůř, ale to nevadí, hlavně, že jsou teplý a že jsou hezký. Jako já. Tak, co tu máme dál? Silonky. Ty jsem doslova potřebovala, protože minulý týden jsem si ty moje roztrhla. Teda jako podivu ty, co jsem nosila doteď, tak já totiž jak je zima, tak si to prostě dávám pod kalhoty, aby mi nebyla zima, že? A tady ty silonky, co jsem měla předtím, tak mi vydržely jako docela dlouho. Tak jsem byla překvapená, ale už se roztrhly, takže tu mám nové silonky. Tak doufám, že vydrží taky aspoň tak dlouho, jak ty předtím. Dále tu máme diář. Chtěla jsem diář, tenhle je teda trošičku velký, ale to nevadí. Prostě do práce se to bude hodit. Já jsem hlavně chtěla, aby to byl ten diář, kde máte takhle napsaný ty časy, jakoby je to den a tady máte prostě od rána do večera vypsaný časy. A to jsem si říkala, že se mi bude hodit, když prostě si budu plánovat schůzky, že si to tam můžu napsat na ten čas a že je to takový jako praktický. Takže jsem ráda, že mám diář. Je takovej neutrální. I když moc nemusím tmavě modrou, tak jako v pohodě. Dále tu máme tuhle krásnou nádobu plnou pistácí. To je skvělý dárek, protože miluju pistáci. A moje oblíbené ponožky. Tenhle rok jsem dostala dvě ponožky, jedny s avokádem a jedny s planetama, takže to je super. Ponožek není nikdy dost, takže to jsem moc ráda. Potom úplně skvělý dárek. Nerezový brčka i s tím čistítkem. To se bude hodit. Já jsem si vždycky říkala, že si nějaký taký brčka jako koupím, že je to super, ale vždycky jsem na to nějak zapomněla. Teďka jsem je dostala, takže je mám a už to nemusím řešit, takže úplně ideální. Dále tu máme, je to sice od Avonu a Avon testuje na zvířatech, což mě mrzí, ale je to dárek, dostala jsem to, takže už to použiju. Počkat, nebo že by Avon netestoval na zvířatech. Ono to tu má nějakou jako značku, ale já si teda úplně nejsem jistá. To je jedno, ale jako celkově od Avonu si nic nekupuju, takže nevím, nesleduju to nějak teďka aktuálně, nevím. Ale má to takovou jako hezkou nádobku a má to takovou jako docela silnou vůni, ale je to v pohodě. A je to tělové máslo, což je super, protože já mám extrémně suchou kůži, hlavně v zimě, takže to se hodí. A dále můj oblíbený dárek. Přála jsem si mísu střední velikosti, protože jsem zjistila, že v kuchyni máme buď to samý velký mísy, anebo úplně malinký. A nemám žádnou jako střední velikost, takže když dělám prostě nějaký jídlo, tak to musím dát do té velké mísy, ale je to úplně zbytečný, protože to zabere ani na půlku té mísy a nevejde se to do ledničky, takže to musím dávat na balkon. Takže jsem si říkala, že by se mi hodila nějaká jako mísa střední velikosti a tady je. A vevnitř jsou kameny. Projedeme to hodně rychle, ale chtěla jsem nějaké krystaly kameny. Už dlouho, ale stejně tak vždycky jsem na to jako zapomněla. Takže tady máme jaspis. K tomu mám vždycky jaký papírek s tím, k čemu to je, protože jako nejsem nějaký úplný znalec v tomhle, takže jsem ráda, že k tomu mám nějaký papírek. Tady je měsíční kámen. Ten se mi moc líbil, ten je takový pěkný. Potom tu máme záhnědu, která je hodně podobná křišťálu, ale jde to trochu poznat. Ta paní mi to v tom obchodě ukazovala, že prostě když se podíváte proti světlu, tak je to takový trochu dohněda malinko. Potom tu máme fluorid. Ten je dobrý na psychické problémy. Pomáhá nalézt ztracenou rovnováhu. Perfektní, to potřebuju. Jako další tu máme klasicky růženín, to je takový jako růženín má snad každý, ale chtěla jsem ho, protože já ho nemám, takže už konečně mám růženín. Tady máme zase pro změnu sluneční kámen, ten je taky krásný, ten se mi taky moc líbí, když se podíváte takhle, je to moc hezký. A jako poslední tu máme unakit, což je takovýhle zeleno-oranžový kamínek a je úplně taky krásný. Potom tu mám dvě knížky. Jedna je Bohatý táta, chudý táta. Možná to znáte, podle mě to znáte, myslím si, že je to docela známý. A tu knížku jsem si jako chtěla koupit, docela mě to zajímalo, bavili jsme se o tom i na semináři jednou, co jsem měla z práce, že to je jako dobrá knížka, takže jsem na to zvědavá. A potom tu mám knížku Odpustit druhým, odpustit sobě. O tomhle jsem teda nikdy neslyšela, ale třeba se dozvím něco zajímavého. Tak, dál tu mám svíčku z Ikei. Z vůní maliny, voní pěkně. Potom tu máme moji oblíbenou B12 od Forkis, která mi už došla, takže děkuji. K tomu tu máme lahůdkové droždí. Miluju lahůdkový droždí a to už mi taky došlo, takže prostě skvělý. A potom nějaká maska na vlasy. Teda nějaká. Já tady ty masky používám, vždycky si koupím nějakou jinou, abych vyzkoušela a zatím jako všechny byly v pohodě. Tohle moc pěkně voní. Potom to mám taštičku s make-upem. Upřímně ten jsem si jako vybrala sama, abych prostě dostala to, co chci a to, co používám. A jako první tu máme tattoo liner. Jsou to linky, které jsou hrozně dobrý, doporučila mi je Iva. Ale pak jsem viděla video od Onyho Bortla, že nejsou tak dobrý, takže jako nevím, co si mám myslet. Ale dneska jsem se s nima malovala a za mě jsou jako super. Dobře se s nima manipuluje. Jediný co, tak si musím zvyknout na ten obal, protože on je to takový, ten vršek, když ho vyndáte, to je kdyby tam byla prostě nějaká pružina, že musíte jako zatlačit, aby se to zavřelo. A už mi to dneska 3krát odletělo úplně do hajzlu ten vršek, takže na to si musím zvyknout, ale jinak ty linky mi přijdou super. A v létě jsme byli s Ivou na koncertě a Iva právě měla tyhle linky a ono pršelo a Ivě se ten make-up ani nehnulý, ty linky zůstaly úplně na místě. Já jsem to měla úplně rozteklý všude, ale Ivě se ty linky právě ani nehly, takže to mě velice zaujalo, protože voděodolný, dobrý linky, to chcete prostě. Potom tu máme olej na vlasy, protože je dobré se starat o své vlasy. Potom tu máme primer pod make-up, tenhle jsem taky viděla u Ivy, nebo zkoušela jsem ho od Ivy a byl fajn, jako líbil se mi. A od Dermacolu to není až tak drahý a nechtěla jsem si kupovat jako nějaký drahý primer, který potom jako nebude třeba tak dobrý. A tady ten jsem prostě věděla, že je fajn, že jsem ho už použila u Ivy a že mi jako seděl dobře, takže máme tento primer. Tak, potom tu mám řasenku. Nemohla jsem si vybrat žádnou řasenku, když už ty linky byly takový jako dražší, tak jsem nechtěla žádnou zase takhle jako drahou řasenku. Takže jsem si řekla, že zkusím nějakou levnější. Tahle stála 89 korun. Je to od Essence. Viděla jsem na ně jako docela dobrý recenze, taky jsem se na Twitteru ptala, jestli mi někdo jako doporučí nějakou dobrou řasenku a zmiňovali tam ne přímo tuhle, tahle jako voděodolná, ale zmiňovali tam tu nevoděodolnou verzi, myslím. Takže jsem si koupila voděodolnou, protože proč bych si nevybrala voděodolnou. Jako není to nejlepší řasenka, co jsem kdy použila, jo. Ale ty řasy jsou vidět, ale jako přijde mi, že trošičku jako slepuje. To v těch recenzích taky bylo, ale jenom párkrát. Ale když ten kartáček hodně otřete, protože na tom je fakt strašně moc toho produktu, ale jako když ho hodně otřete, tak jako dá se s tím pracovat, takže za mě to není úplně špatný. Potom tu máme gel na obočí, to je už taková klasika, já si ho kupuju pořád dokola, on prostě levnej a dobrý, co víc chcete. Za mě prostě super a na Notinu ho měli za 45 korun, halo. Tak a potom ještě korektor, tenhle už mám taky několikátej, asi třetí nebo čtvrtý a ten je od Revolution a ten mi právě taky doporučila Iva a je fajn. Pak tu máme ještě pudr a ono to jako fakt dělá takový hezký finish na tom obličeji, že takový prostě hezký, přirozený, ta pleť vypadá fakt prostě hezky. Potom tu máme suchý šampon, tohle jsem se všimla v DMku, ten jsem jako předtím neviděla a docela mě zaujal. A tak jsem si ho koupila už asi před měsícem a používám ho teď a byl fakt dobrý, takže jsem ho chtěla znovu, tak to vypadá. Voní to tak hezky bylinkově, to příjemný. A pak už tu máme jenom dvě masky na obličej, protože chcou masky na obličej, kdo by nechtěl. Potom nám ještě přišel balíček z Německa od mojí tety, která žije v Německu a je úplně úžasná, miluju ji, zdravím. Já musím říct, že tahle moje teta mi vždycky dá prostě to, co zrovna potřebuju. Já nechápu, jak to dělá, reálně nevím, ale vždycky mi dá prostě něco, co potřebuju a něco, co se mi líbí. A já už jsem si delší dobu chtěla koupit nějaký jako, nevím, jestli říká se to mýdlenka, prostě jako takový to, na co dáte mýdlo, protože jak jsme tady v tom bytě, tak ten držák na to mýdlo, co tam je, tak ten už tu byl a ten se mi vůbec jako nelíbí, už je to takový divně zrezivělý a tak. Takže jsem si jako plánovala koupit nějakou mýdlenku, ale vůbec se mi žádná nelíbila a žádná mě nezaujala. A včera jsem si rozbalila dáreček a tohle je držák na mýdlo a to mýdlo úplně nádherně voní a ten držák je fakt krásný. úplně úžasný, jako jsem z toho úplně nadšená a nechápu, prostě nechápu, moje teta mi vždycky dá to, co chci. Tak a potom jsem ještě, já a můj přítel, jsme dostali lístky do divadla na Lakomce, takže se těším, že někam jako zase vyrazíme. Potom tu máme tuto jahodovou Fantu, pak tu máme Oreo, potom, protože Iva ví, že miluju popcorn, tak tu máme dva popcorny. Potom jsem dostala tuhle úplně hustou flešku a je vtipný, že já mám úplně tu stejnou, akorát je to plastový, tady tohle je reálně kovový. Doufám, že je tam hodně místa. Potom tu mám úplně úžasný dárek. Oversized tričko s drakem a já mám stejného draka vytetovaného na noze, nebo jako tady toho čínského draka. Ale je to úplně super a právě já jsem potřebovala nějaký nový tričko, takže děkuji, děkuji mnohokrát. A ještě poslední dárek. Ten se mi teda tolik líbil, že už jsem ho jako začala používat. A je to tato svíčka od, myslím, že se to jmenuje Lunaspel, ale teďka si nejsem jistá. Ale je to prostě slečna, co dělá svíčky a v těch svíčkách jako na spodu jsou nějaký kameny. A mně se to právě hrozně líbilo, má to ze sojového vosku, je to všechno vegan a je to takový strašně pěkný. Já to nemůžu teď naklonit, jak je to prostě roztopený. Já vám sem dám někam zase záběru. Ale jsou tam takový třpytky, je to fakt pěkný a má to ten dřevěný knot. Prostě líbilo se mi to, je to v takovém pěkném hrníčku a právě tohle jsem dostala od mýho přítele. A právě tady v téhle svíčce by mělo být 10 kamenů, takže úplně skvělý. Proto jsem mi zapálila, protože už se těším, jako je fakt krásná, pěkně voní, ale taky se těším na ty kameny. A jsem zvědavá, co tam jako bude. A ještě v tom myslím mají být nějaký dva přívěšky, takže jako super. Potom teda jsem měla ještě dostat kabelku, akorát spilneme trochu tý na obchod Modivo. Já jsem si prostě vybrala kabelku, poslala jsem mamce odkaz a byla jsem jako, tuhle kabelku chci. A máma byla jako OK. Takže ji objednala, ale nešlo jí to zaplatit přes tu platební bránu. Tak tu objednávku zrušila a objednala to znovu. Zaplatila tu objednávku, ale moje máma si myslela, že zaplatila tu zrušenou objednávku. Tak jim jako volala a řešila to s nima. No za prvé, ona vždycky, když volala na tu zákaznickou linku, tak jí to pokaždé zvednul někdo jiný. Takže jí pokaždé někdo jiný řekl něco jiného. Takže ona z toho byla jako úplně zmatená. A za druhé, moje máma po týdnu zjistila, že to nakonec poslala na tu správnou objednávku. Že to neposlala na tu zrušenou, ale na tu jako dobrou, ale vůbec se toho jako nevšimla, protože si fakt myslela, že zaplatila tu zrušenou. Takže tam jako volala, že teda si toho všimla, že to není zrušený, jenomže mezi tím ta kabelka, ona totiž byla ve slevě, ona byla trošičku dražší. V té slevě jsem si říkala, že jako je to v pohodě ta cena, ale za tu plnou cenu bych si to jako fakt nekoupila. No takže ona to právě s ním jako řešila a jako odešli peníze z účtu a nevrátili se, takže to jako řešila, že tam ty peníze jsou. Long story short, vůbec se to nedořešilo, Modivo prostě fuj, nic tam nekupuji, protože vám to ani nepřijde. My jsme si pak dívali na recenze, což byla trochu chyba, že jsme se na to jako nepodívali dřív. Stane se, už víme, kde nenakupovat. No a to by bylo pro dnešní video všechno. Já doufám, že jste si Vánoce užili, že jste si odpočinuli, že jste strávili krásné chvíle s rodinou nebo aspoň s někým, na kom vám záleží. Kdybychom se náhodou neviděli do nového roku, tak vám přeju šťastný nový rok. Pokud se vám video líbilo, určitě můžete dát like, můžete mě taky odebírat, pokud jste tak ještě neudělali, a taky můžete sledovat můj Instagram, kde se jmenuju Lokální popelnice. A určitě mi do komentářů napište, co jste dostali vy, jaký byl váš třeba nejlepší dárek, protože to mě zajímalo. No nic, mějte se krásně, já se na vás budu těšit zase příště u nějakého dalšího videa, mám vás moc ráda, ahoj!